Asuánský nebo také nedokončený obelisk je největší obelisk na světě, vyrobený z celistvého kusu žuly. Dostalo se mu názvu nedokončený, protože nebyl oddělen od skály, po prasknutí zůstal v lomu. Po tisíce let zůstal ponechán v tomto stavu a nikdo se ani nepokusil použít jej po částech, což je velmi zvláštní, protože žula je docela cenný materiál. Pokud by neprasknul, Egypťané by jej podle historiků a jednoho britského inženýra egyptologa Reginalda Engelbacha určitě někam instalovali. Toto je schéma navrhované instalace asuánského obelisku. A takto stvárnil navrhovanou přepravu obelisku na saních. A všichni mu uvěřili, včetně vědeckého světa, že jeho způsoby přepravy a instalace obelisku jsou velmi pravděpodobné. Jenže ve skutečnosti ho na začátku 20. století vyrobil on sám. Strojírenské vzdělání mu přišlo vhod. Trošku předběhneme, jednalo se o betonářské práce. Po nichž byl obelisk zasypán pískem, kameny a drtí. A ještě po nějaké době jej Engelbach sám vykopal a veřejnosti představil největší obelisk na světě, čímž také proslavil své jméno. A nyní ovšem po pořádku. Délka obelisku je téměř 42 metrů, jeho hmotnost činí asi 1200 tun. Oficiální stáří je odhadováno na 3500 let. Materiálem je červená asuánská žula. A tou žulou také začneme, protože to vůbec není žula, ale bůh ví co. Mohamed El-Gohari, profesor Káhirské univerzity Sohak je název té univerzity, podrobně prozkoumal nedokončený obelisk a jeho lom. A v roce 2011 publikoval článek Analytický průzkum dezintegrovaného povrchu žuly nedokončeného obelisku v Asuánu. Uveďme několik pasáží z uvedeného článku váženého profesora s diplomem Káhirského geologického institutu. V postižených i nepostižených oblastech nalézáme tosudit, kaolinit, ilit a sádrovec. Nepochopitelné je to třeba přeformulovat. Je skutečně obtížné pochopit, odkud se v žule bere takový soubor jílovitých materiálů, a k tomu i sádry, a to nejen v postižených oblastech, ale také v nepostižených. Profesor se však dokázal z této situace vykroutit tím, že přítomnost jílovitých materiálů a sádrovce v žule vysvětlil chemickým působením znečištěného prostředí na živec, který je součástí žul a který v procesu tzv. Kaolinizace nabízí celý soubor jílovitých materiálů nebo prostě jílů. Ale že by se tyto cizorodé jílové sloučeniny navrch se sádrou dostaly do, promiňte, že to tak říkám, žuly, jaksi původně, to profesor samozřejmě vyslovit nemohl, protože na to by okamžitě dojel hlavní turistický objekt malého egyptského města Asuán. Mimochodem, dolní asuánská přehrada, postavená Angličany před více než 120 lety z místní asuánské sienitové žuly, byla rovněž vystavena témuž povětrnostnímu vlivu jako asuánský obelisk a navíc nepříliš čisté vodě Nilu. Se žulou přehrady se však za 120 let nic takového nestalo. Patrně proto, že tady se nejedná o ekologii, ale o samotný obelisk, který na počátku 20. století přestal být zcela žulovým, respektive ze skutečné přírodní žuly. Obraťme se k pramenům z 19. století. Známý německý vydavatel průvodců Karl Bedecker mladší, věrný pokračovatel díla svého otce, vydal v roce 1892 průvodce pro cestovatele po horním Egyptě a Núbii, ve kterém uvedl následující rozměry nedokončeného asuánského obelisku. 92 stop dlouhý a u základny 10,5 stopy široký.
z toho 72 stop jeho délky, to je důležitá poznámka, bylo odděleno od skály. Připomeňme si, že délka dnešního asuánského obelisku je 42 metrů a 90 stop je 28 metrů. A 10,5 stopy u základny také nejsou 4,20 m, ale 3,20 cm, což je o celý metr méně. A další zmínka o asuánském obelisku. Na titulní stránce chybí ročník, ale Google Books datují tento zdroj do roku 1877. Z Luxoru do Asuánu je to 133 mil. Tam je hranice Egyptu. Tam si odbýval svá exilová strádání římský satirik a básník Juvenal. Tam se nacházejí první peřeje Nilu a grandiozní lomy, které zásobovaly celý Egypt svou růžovou žulou. Zde nalezneme i obelisk, neoddělený od skály, ale nesoucí stopy rukou kameníků, jako by byli nečekaně odvoláni od své práce. Rozměry obelisku v Siene, to je řecký název Asuánu, proto se asuánské žule říká Sienit, byly udávány různými způsoby, například 100 stop na 11 stop, anebo 95 stop na 11 stop. Jedni se domnívají, že obelisk byl opuštěn kvůli trhlině, druzí soudí, že trhlina se objevila až později. Jedinečná kvalita asuánské žuly umožňovala oddělovat od skály kusy 60, 70 a někdy i více než 100 stop dlouhé. Tento nedokončený obelisk prozrazuje trik, s jehož pomocí byly obrovské kamenné bloky odstělovány od skály. Podél čáry, která označuje hranici mezi obeliskem a skálou, velmi důležitá poznámka, jedná se o rozhraničení mezi skálou a obeliskem, je ostře řezaná drážka. A podél celé této drážky jsou v krátkých vzdálenostech otvory určené pro vkládání klínů nebo kolíků ze suchého dřeva. Když byly klíny tvrdě zaraženy do děr, drážka byla zalita vodou, suché klíny ji postupně vstřebávaly a síly vzniklé jejich bobtnáním stačily na rozštěpení žuly po celé délce drážky. A nyní se podívejme na tyto drážky, do kterých horníci lomu zatloukali dřevěné klínky. Je přeci zřejmé, že prameny z 19. století popisují zcela jiný obelisk, který svou existenci ukončil na počátku století 20. Fotografií obelisku z 19. století není mnoho, ale jednu fotografii z roku 1851 ve vysokém rozlišení máme a o té si povíme o něco později. V roce 1922 Reginald Engelbach oznámil světu, že obelisk byl vykopán. A v témže roce vydal knihu, ve které dopodrobna popsal svůj výjimečný objev. První část knihy je věnována popisu obelisku a hned začíná výmluvou, že obelisk je sice znám již dlouho, ale jeho rozměry 95 na 11 stop někteří autoři uvedli nesprávně, protože nikdo si nikdy nedal tu práci očistit obelisk od písku po celé jeho délce. Že by obelisk před Engelbachem nikdy nebyl očištěn, jsou jen jeho slova a výmysly. Prameny z 19. století soustavně udávají délku obelisku jako 92 až 90 stop, maximálně 100. A šířku u základny 10 až 11 stop. Očistit takový pozoruhodný turistický objekt od písku a kamenů nebylo nic technicky obtížného a zpeněžení touhy zvědavců uzřít ten největší obelisk na světě, ležící hned vedle hotelu nejbohatší cestovní společnosti Thomas Cook, by hravě pokryla všechny náklady na jeho ometení od písku a kamení. Thomas Cook byla první cestovní kancelář na světě. Její flotila plavidel na Nilu už počátkem 20. století čítala 16 parníků
a nespočet jednodušších jachet. Délka obelisku vykopaného v roce 1922 byla nakonec mnohem víc než 92 stop, téměř 42 metrů, což je 137 stop. Základna obelisku se ukázala být o celý metr širší, než bylo naměřeno v 19. století. První, čím si inženýr egyptolog Zavařil, bylo, když ve své knize napsal, že obelisk byl zasypán velkými balvany, které musely být rozbity na dva nebo dokonce na čtyři díly, aby je bylo možné z obelisku odstranit. Ale jak by se na ten obelisk u vše všudy dostali? Písek, to se dá pochopit, tento sem naválo. Ale jaký jen vítr dokázal obelisk zasypat stovkou balvanů, z nichž mnohými nešlo pohnout? Nepotřeboval on tam ty balvany samotný Engelbach, aby potrhl svá slova, že obelisk nebyl do té doby nikdy vykopán? No to už snad zní věrohodněji. Druhou věcí, kterou si inženýr egyptolog Zavařil mnohem víc, je, že zanechal stopy. Nikoliv po dávné, předpotopní, vysoce vyvinuté civilizaci, ale stopy po pytlících, které spolu s velkými kusy plachty sloužily jako bednění. Kvůli těmto stopám od pytlíků byl nucen přijít s teorií, že staří Egypťané vydřeli tyto pravoúhlé důlky oblásky. A vědecký svět toto absurdní vysvětlení ku podivu slupnul. A to navzdory tomu, že tyto pravoúhlé důlky nebyly jen na obelisku samotném, ale také vedle něj. A také dále v lomu na místech vzdálených i desítky metrů od obelisku, což v rámci verze o jejich původu od samotného Engelbacha nemá žádné logické vysvětlení. A další zvláštnost tohoto obelisku, co tady dělá zdivo? K čemu slouží v žulovém lomu? Na druhé straně obelisku vidíme také zdivo. Zřejmě proto, aby obelisk opět nezasypal písek. Ale kde se na vrcholu žulového kopce vzaly doslova hory písku? Na úpatí kopce je to pochopitelné. Ale co dělá písek na vrcholu turistického objektu? Jaký to má význam? Proč nebyl odházen v rámci výkopu obelisku? Toto je fotografie z roku 1955. Lom je stále ještě zasypán pískem a ten se hromadí nad obeliskem. A vypadá to, že provozovatelé památky, místo aby jej odvezli, chovají se opačně. Všemožně jej přisypávají, aby jim cosi zakryli před zvědavými pohledy turistů. Tato fotka je z roku 1999, je tak říkajíc čerstvá. Kamenné zdivo podpírající hromadu písku je stále ještě na svém místě. Další pozdější fotografie, to už je písek odstraněn, ale vidíme velikou plachtu, která cosi zakrývá. Patrně totéž, co do té doby zakrýval písek. S největší pravděpodobností byly před turisty dlouho skrývány stopy zbíječky, protože nebylo jak vysvětlit jejich původ. V 19. století byla vytištěna spousta různých průvodců po Asuánu, ale žádný z nich nezmiňuje poměrně pozoruhodné obdélníkové důlky se zaoblenými hranami ani stopy od zbíječek. Také v nich nenalezneme žádnou zmínku o tom, že by celý lom byl zasypán pískem. Zde je další takový zdroj z roku 1858. O pravoúhlých důlcích a haldách písku v lomu se v něm nic neříká. Je tu popsán běžný žulový lom, ve kterém se žulové bloky tradičně odlamovaly od mateřské horniny metodou mělké rýhy, otvorů v ní a dřevěných klínů smáčených vodou. To přesně byl problém toho starého či původního asuánského obelisku. Protože Egypťané, dělníci žulových lomů, dělali v žule drážky a otvory pomocí železných nástrojů. Ano, z toho železa, kterým podle vědeckým světem nedávno přijaté nové prodloužené verze historie neměli vůbec disponovat.
Na základě výše uvedených skutečností se historie takzvaného asuánského nedokončeného obelisku jeví následovně. Jedná se o skutečný žulový lom a skutečný obelisk. Ale poté, co se evropští historici akademikové v roce 19. století dohodli na nové, prodloužené verzi egyptských dějin, podle které žili staří Egypťané v době bronzové, bylo zapotřebí odstranit stopy po železných nástrojích v lomu i na obelisku. Jinak by tento obelisk a lom se stopami železných nástrojů neměl podle nové verze historie se starými Egypťany nic společného. Starý žulový lom byl jako glazurou na různých místech spolu se starým obeliskem zalit silnou vrstvou žulového betonu. Proto se jeho rozměry zvětšily, jak na délku, tak na šířku. To znamená, že tento obelisk je jako panenka matrioška. Uvnitř spočívá skutečný asuánský nedokončený obelisk z přírodní žuly a venku je to moderní obelisk vypracovaný z umělé žuly. Betonářské práce provedl britský inženýr Reginald Engelbach na počátku 20. století. Zbíječky byly zřejmě použity k úpravě okolí starého lomu. Evidentně to s nimi přehnali. Ve výsledku to dopadlo dost drsně, proto bylo nutné většinu lomu zasypat pískem. Jak bylo uvedeno výše, tato fotografie z Wikipedie je datována rokem 1851. Jasně odráží stopy zbíječky, která byla vynalezena teprve koncem 19. století. A to zdaleka není první případ, kdy se historici uchýlili k jasnému a nepokrytému padělání. A toto je totéž místo na fotografii z poloviny 19. století se stopami od zbíječky, která měla být hojně využívána teprve na počátku 20. století. Kvůli stopám, které zůstaly po pytlech, musela být vymyšlena naprosto stupidní teorie, že staří Egypťané brousili obelisk kameny. Podívejme se, co o tom píše sám Reginald Engelbach, otec tohoto zázračného obelisku. Zvláštností příkopu lemujícího obelisk je to, že nemá žádné rohy, vše je zaoblené. Nejsou tu žádné stopy po klínech, které by jinak bylo možné neomylně identifikovat. A dále. V příkopu nebyly nalezeny žádné stopy potesání dláty a při vyklízení kolem obelisku nebyly nalezeny žádné stopy žádných měděných nástrojů. Proto jsme nuceni dojít k závěru, že velké koule odolného zelenočerného kamene v hojnosti nacházené kolem obelisku a na dalších místech žulového lomu musely být těmi pracovními nástroji staroegyptských dělníků v žulových lomech. Konec citace. Ve skutečnosti to bylo jeho přiznání, že veškeré stopy po železných nástrojích ukryl on sám. V roce 1920 byl Engelbach jmenován vrchním inspektorem památkové služby Horního Egypta. Na svěřeném území zjistil nepravost, nedokončený asuánský obelisk, poutní místo pro turisty společnosti Thomas Cook Company se stopami železných nástrojů, které staří Egypťané nesměli mít. No a dál už to znáte. V příštím filmu si pohovoříme o egyptománii, tedy zvýšeném zájmu veřejnosti o staroegyptské artefakty, jejichž nabídka nestíhala uspokojovat poptávku, čehož využili četní podvodní archeologové.